Začne se vybrat. No a všechno nám už dnes uzavře Maria Titovová, ruská reprezentantka, třetí v kvalifikaci. O 500 bodů před Filanovskou, ta se polepšila o těch 500 bodů, takže i Titovová se bude muset zlepšit. Ruský tanec Labutího jezera. A nápaditých manipulací, ale je to prostě typická Maria Titohová, která tam pak najednou udělá naprosto nečekanou chybu, kdy ztratila rovnováhu a málem to neskončilo pádem. Je pravda, že to ještě dnes vybrala, což někdy se jí už nepovedlo dříve, ale se stala velice nápaditá. Zase ta choreografie, mistrovství, které předvedla, byly velice originální a pro příští rok právě tato mistrovství trošku vymizí, i když budou mít zase vyšší hodnotu, takže se to vše vrátí, takže trošičku bych řekla, že to ustupuje od toho přemanipulováno, kdy se zdržovaly gymnastky těmito prvky, které by měly trvat delší dobu, ale ta sestava bude zase, si myslím, o malinko jiná, takže všem bude vyhovovat.